Ahoj lidi, ahojte, no to jak vypadám. No prostě já jsem teďka na tomhle kanálu nová, takže prostě vás budu zbožňovat a chtěla bych hodně sledujících, takže řeknu vám pár zajímavostí o mně. První, prostě miluju želvy. Druhá, miluju zelenou barvu. Jméno a věk říkat nebudu. Tak tohle je všechno a jdeme si říct, co dneska budu natáčet. No, takže, jelikož jsme byli s mámou v Charlotte, no tak maminka mi koupila Labubu, jo. Takže já jsem úplně zvědavá, jak to dopadne. A můžeme se asi vrhnout na unboxing. Takže nejdřív si řekneme, jaký bych chtěla tady z těch. Takže asi bych chtěla lak toho fialového, potom možná toho modrého, možná loyalty, love a secret. Takže jdeme to otevřít. Kámo. Já doufám, že tam není kartička, protože pokud jo, no tak kámo, nevím. Tak lidi, já to dám další klíč. Kámo, kartička tam naštěstí není. Takže máme to tady, ale uvidíte to první zde. Kámo, je nějaký mega měkký. Ale asi nejvíc si přeju toho fialového. Tak doufám, že mi padne. A tohle je ten secret. Takže jdeme na to lidi. Nejdřív to uvidíte. Můžu? Oh my god! Oh, ten je cutí. Lidi. On je fialovej. Toho jsem si přála, kámo. Umí takhle otáčet hlavičkou. Umí hrát? Neumí, ale kámo, on je tak nádherný. Oh my god. To jsem otáčet i ručičkama. Jo, kámo. No. Takže lidi, tohle je unboxing Labubu. Jo, takže